Příprava je důležitá. Už tady bude dohráno, ty nemláme jiné už taky. Ne? Ne na to. Pojďte. Já dělám, co můžu. No, to je jiný. Já nevím, co to Hej! Nikdo není. Hej hoši, volá Karel. Karle! Čau Ondro. Čau kluci. Tyjo, kde jste? Vy jste na zimáku? A to jste tam moc brzo. Koncert máme až za měsíc, 14. června. Vy jste byli na pivu, ne? No jo, jasný, hospoda, to je takovej stroj času, akorát dneska to přeneslo jen vás. Hele, tak ještě jednou. Ve správný čas, na správném místě, na koncert SUE budete 14. června na zimním stadionu ve Svitavách. Tak přijďte všichni. No a přijď i ty. Vstupenky už jsou v předprodeji a odkaz najdeš dole. Stop.